Taky krásky, vítáme se dnešního videa a dneska to bude další halloweenský tutorial. A zkoušela jsem hledat právě někde na Google obrázcích jako nějakou pavoučí ženu. No a viděla jsem tam hodně make-upu a tak jsem si od každé vzala třeba něco. A tohle mi z toho teda vylezlo. Jsem docela spokojená, jen to docela trvalo teda, takže to bude stříhání hruza, ale no co, takhle to teda vypadá, doufám, že se vám to líbí a pokud chcete teda vidět, jak toho jsem tvořila, tak můžete koukat dál. Takže začnu zase make-upem a já si vezmu zase make-up cover, který se prostě při halloweenských tutoriálech hodí, když potřebuji být hodně světla. A tenhle to teda jako udělá. A si ho dám takhle na hřbet ruky. Jo. On teďka takový hodně akné, najednou se mi trošku udělalo, nevím proč. Asi si nějaký řádějí hormony nebo co, já nevím. Tak to bych měla, zase mám úplně bílý v obličej a zase zafixuju tady tím transparentním pudrem od Essence. No a já začnu teda očima a vezmu si tady tuhletu tušku starou od Rimmel, ta se s ní se dobře kreslí. Vezmu si tady tu šedou část a já nevím, jak to přesně chci, asi to bude trošku složitější, já bych chtěla to nějak víc takhle. Pak to nějak budu blendit a chtěla bych to takhle i skrz obočí. To bude sranda odličovat. Takhle bych to vytáhla jako ven. Já jsem právě hledala na Google takhle v obrázcích nějaký jako inspirace na tady to pavoučí líčení. A tak jsem tak nějak jako se smolila něco všechno dohromady a uvidím, co z toho vyleze. Zatím vypadá jak nějaká ptačí žena. No tak teď vypadám jako úplně deja. No teď už si vezmu asi, já nevím, který si mám vzít štětec. Zkusím tenhle ten. A vezmu si černou. Tady je z Moa paletky, ne Uma. Já se to fakt pletu. A začnu to jakože blendit. Teď to vypadá top. Teď si vezmu paletku od... Čeho to je? Jo. Zoeva zase. Naše barevná. No a já to asi sladím do růžovo-černý. Takže si nanesu ještě tady bílej podklad na celý víčko. A vezmu si teda tady tuhletu růžovou, nebo tady ty dvě nějak, tu budu nějak jako kombinovat. A nanesu to takhle na celý víčko. A zase to vytáhnu takhle ven. A já si vezmu růžovou i tady z téhle paletky. Ta je tady dole, takhle v těch stínech.
ona se víc čpití, tak ještě tu tam teda trochu dám. No a zase vezmu trošku ty černý a rozblendím to teda trošku do sebe. Tu černou si vezmu i na spodní víčko. Já vypadám dost prapodivně, já vím. Já si teďka na waterline nanesu si nějakou černou tušku. Asi tu druhou stranu. Nebo zase tu šedou tam dám. Teď si vezmu gelové linky od Umy. A vezmu si k tomu štěteček, teda tady tenhle ten tenkej. A udělám hodně dramatickou linku. Já zkusím do druhé strany, abyste to viděli. Takže takovouhle nějakou linku, bude to hodně takový. Jo, hodně dramatický je to všecko. To teď se pokusím zopakovat i na druhé straně. Teď teda řasenku. Bože, to je strašný. A nanesu těch vrstev fakt hodně, aby to teda byly pavoučí řasy. Teď ještě do vnitřního koutku dám čpitky, který mám teda trošku zoschlý, že? Fuj. I ten štěteček je teda takový fakt nechutný, takový rozčepejřený, no. Jo, jasně. No a teď jdu teda kreslit pavučinu. A ty se nejvíc bojím, protože já si fakt myslím, že to jako pokazím, že se mi to nepovede udělat třeba rovně, nebo nějak hezky. A chci dělat teda tady na té straně. Nějak. To bude asi zajímavý teda. OK, jo. Takže začnu jít tady. No to teda rovně. Já tam hlavně nevidím, no. Takhle jsem si takhle načetla tu pavučinu, ještě chci tady na čele. No teď bych si to chtěla jakože trošku vystínovat, že to video bude dlouhý. Taky tady strávím dlouho, no. Nevím, jak bych to chtěla vystínovat. Zase si vezmu tady tenhle ten štěpeček a zase tu černou a já okolo té pavučiny to takhle rozbandím. Aby tam nebyly takový ostrý hrany divný. Já tam zase tu růžovou, že? Proto jsem mám takový fialový. A do těch
vnitřních děr, kdy ještě vezmu zase tu růžovou. A sem tam to tam teda dám. No, teď to teda obtáhnu těma gelovkama. Ať to je takový intenzivnější. No a jelikož to chci fakt hodně tmavý, tak použiju zase černou tušku a použiju jako konturku, takže budu mít i černý rty. A potom do toho dám růžovou rtěnku, aby to prostě ladilo s tím zbytkem, že to je takový růžový blabla. No, teď to konečně trochu ladí. No a do toho dám teda růžovou rtěnku a já to chci nanést asi spíš štětečkem, protože se mi to nechce jako špinit ta rtěnka. Ještě si vezmu teda rozjasňovač a ten nanesu teda ještě trošku na ty rty. Yes. To je onča. Jo, to jsem chtěla. Ještě to nanesu teda na... No, normálně tam, kam co to je na lícní kosti. A na tu jednu tvář nanesu i tvářenku. Tu růžovou část. A nebo i trošku tady. No a líčení máme teda hotový. Jsem docela spokojená, jako myslela jsem, že to dopadne hůř. Jo, ještě jsem chtěla. Ještě, tak ještě ne, ještě ne. Ještě si vezmu zase tady třpitky a jen tak jako tady lehce někdy vždycky ťuknu. Je to studí. A se to trošku leskne. No, tak jo, já to oddálím a ještě teda vlasy. A já se teda rozpustím a učešu. Hodím si teda ofinu nahoru. Malinko to natupíruju. A zapinetkuju. Vyčešu si teda vysoký culík. Tak jako hodně ledabile. Tak a teďka natupíru asi trochu ten culík. Trochu víc. No a z toho udělám jakože něco jako drdol. Ježišmarja, to bude velký drdol. To nám ale vůbec nevadí, to chceme. A zapinetku, aby to teda drželo trochu fazónu. Což asi nebude. Hehehe. A přidám k tomu černou kytičku.
Tadá! A pavoučí žena je hotová. Musím říct, že se mi tohleto určitě rozhodně líbí víc než ta mrtvá nevěsta. Hodně jsem si jako dalo to fakt dost práce, hlavně ta pavučina i ty oči, všecko mi dalo ta docela práci, bych řekla. Taky jako to video má asi fakt jako nekecám hodinu. To bude asi sranda to stříhat, no. Tohle je teda celý, já doufám, že se vám to líbí, že to třeba vyzkoušíte někam, jestli někam půjdete na nějakou halloweenskou party, nebo já nevím, jestli to tady vůbec někde, jako někdo to třeba takhle soukromně jako má mezi kamarádama třeba. Tak tohle je třeba inspirace na nějaký to líčení. Já doufám, že se vám to líbí, protože mi to dalo fakt práci. A já se s vámi těším teda u dalšího videa, ještě vám to teda takhle přiblížím. Nevím, já jsem to tam neviděla, takže tady to mám asi možná takový křivý, jo. Protože jak jsem to měla tak natočení takhle, tak to je všechno, co jsem viděla. A jo, není to tak... trochu křivý to je, ale... Tak další papučínka. Tohle teda všecko, já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!